Máte radě na vršku? My máme. Chcete, aby jsme měli lepší zvuk? Kvalitnější trička, dobré nechty. Můžete nám pomoct. Darujte 2%. A Ak když nevíte, jak se to robí, na stránke Inez.sk a jméno podpora najdete velmi jednoduchý návod. Děkujeme. Zdravíme všetky hamburgerové děti, jsme tu zase a znova. Tentokrát znovu znova so vzácným hostem, Martinem Pankom. Já ja si myslím, že ty si tu už u nás byl, minimálně raz, pokud si pamatám. Dobrý den, ano, byli jsme v červnu s Jirkou Nohejlem. To byla téma mezinárodní obchod, alebo něco s týmto co je, pravda, nebo sebestačnost. Potravinová sebestačnost. Tenkrát byl v našem parlamentu... Jeden pozměňovací návrh, který zaváděl 85% potravinovou soběstačnost, ten nakonec neprošel a prošel teďka ke konci roku, nebo na začátku tohohle roku, návrh mírnější na 73% potravinovou soběstačnost. <laughs> Takže vyzvedáme tady to přesně na 73%, že to je ten potřebný podíl domácích uh, jablek. No a... jablek. Ale teda se budeme bavit, myslím, že o něčom, podle mě. Mňa ešte zaujímavejšom a o niečom viacej vybušnom, o téme, ktorá je veľmi populárna, alebo aj bola populárna pred troma rokmi na Slovensku aj v Čechách, a to je téma imigrantov, imigrácie. A budeme sa baviť o tom z toho dôvodu, že vy ste sa rozhodli preložiť novú knihu Briana Keplena, ktorá nesie názov Otvorené hranice, ako môže za sebou paradný uh, nápis zo startovača, a ja možná že divákom alebo poslucháčom pripomeniem, že do je to Brian Kaplan, to je môj obľúbený ekonom, takže neodpustím si taký trošku úvod o ňom. On napísal, myslím, že už štyri knihy. prvá sa volala Selfish Reasons to Have More Kids, to je nejaké sebecké dôvody, prečo mať viacej detí. To je super knižka pre rodičov, ktorí mají majú deti alebo chystajú sa deti a pekne tam vysvetľuje, prečo rodiče často Uh, nadhodnocuju to, aký majú vplyv na děti a pomožuji to mnohým rodičům vo výchově, že dajú si možno trošku viacej relaxu. Potom napísal druhou knižku Mitu z racionálního voliča. Tu si čítal? Tam myslím, že byla tiež preložená v češtině. Tu jsem čet. Uh, ty selfish reasons to have more kids jsem nečet. Ty to čet. Tu som čítal samozřejmě a myslím teraz tu druhou. Uh, um, mitu z racionálního voliča byla tiež preložená v češtine, to je jakože super příklad, to tiež, preklad, to tiež odporúčam uh, aby si uh, našli. Tretia knižka se týkala uh, vysokého školstva, o tom sme dokonca mali aj na vršku, The Case Against Education, kde vlastne ukazuje, že vzdělávání je do velké míry signál, hlavně vysokoškolské vzdělávání. No a táto tretia knižka je o otvorených hranicích. Tak, uh, čtvrtá. čtvrtá, pardon, čtvrtá. <laughs> A to vlastně není ani kniha, to je uh, iba keby kvázi hrubý komiks, alebo ako by si to nazval. Já jsem to ještě nečítal. Je to, já se to pokusím teda ukázat. Kniha vypadá takhle a je to komiks. Je prostě, řekl bych, jako celkem standardní komiks. Není tam Superman, ale místo Supermana je tam Brian Kaplan, který se pozná podle toho, že má všude červenou kravatu. A ten je skoro na každý stránce. A Hrozně dobře se to čte, je to hrozně příjemně napsaný, Dělal to s Sizakem Wiener Smithem, který ho možná diváci znají z komiksu Saturday Morning Breakfast Serial. Uh, on tam má hrozně vtipný komiksy každý den, vtipný a hrozně chytrý. A, uh, takže v podstatě byl ideální volba pro tuhle knihu, ale to neznamená, že když je to komiks, takže takže je to stupidní, je to normálně rigorózně dělaná kniha tady vzadu jsou reference ke každému panelu. Prostě tady je napsáno třeba strana 181, panel 2 a jaký jsou k tomu zdroje, nebo jaký jsou k tomu poznámky pod čarou. Kouka ta bublina. A... a úplně na konci je pak ano, ano. A na konci je seznám prostě knih a dalších zdrojů, ze kterých ten Kaplan vycházel. A ta knížka je jako je to komiks, takže, takže je hrozně vtipná. Já teda ukážu třeba na stránce, to je, můj, to je vlastně moje oblíbená kapitola, můj oblíbený vtip, kde malí děti křičí na Miltona Friedmana, že, že, se plete. A je to všechno hrozně, hrozně vtipně napsané. Tady, já nejsem tady vidět takhle v tom přenosu, tady je třeba Brian Kaplan, nevím, jestli vidí diváci, on byl hrozně malý, měl nějakých Aha. 170 cm nebo ještě možná míň, takže je tam kreslený všude, všude strašně, jako strašně malinká postava. A je to plný takových gegů, je tam Gauss, někde vystupuje Fermat. Uh, jsou tam vtipy na Kmotra, uh, ten film, a tak dále, a tak dále. Je, Ta knížka je podle mě jako fakt se hrozně dobře čte, a, a je jako skvěle zpracovaná. No, o tom myslím, že nikdo nepochybuje, že uh, Brian je plán dokonalé argumenty a nikdo se nebojí, že napísal by něco stupidné nebo něco by uh, nemalo velkou hodnotu, ale poďme teraz mimo tej formy a toho, ako to celé vyzerá, ako je to nakreslené a poďme sa baviť o tom obsahu a ten obsah je, hovorím pre, myslím, že československé podmienky, poměrně pomerne výbušný, lebo my sme tu zažili tie protesty, keď ľudia, myslím, že aj uh -huh. u vás boli v uliciach, mali transparentní a bojovali proti imigrantom, ktorí tu zatiaľ neboli, ale teda vyvolali veľký strach. Tak poďme sa baviť o tom, že prečo Brian Kaplan by najradšej všetky hranice zrušil, a umožnil všetkým ľuďom cestovať po celom svete. Tak uh, ja předpokládám, ja, ja som to nečítal, že on tam má tie argumenty nejak rozdelené do nejakých škatulok, tak začneme mnoho s nejakými tými uh, ekonomickými argumentami, ktoré podľa mňa sú keby také najlepšie, poskytené a k mu asi najviac verím. Tak prečo si Kaple, myslí, že otvorené hranice sú uh -huh. prostě uh, dobrý ekonomický nápad alebo politika. Jo. no, Já bych nechtěl Slovensku uvírat nějaký primát, když tak, ale myslím, že Česká republika je v zemích Evropské unie země, která je nejskeptičtější k migraci, co jsem koukal na nějaký ty pluskomy, když byla ta migrační krize někdy před čtyřma rokama, nebo kdy to bylo, mm. do pěti už, to už je dávno, a možná šesti dokonce, to už je hrozně dlouho, a Uh, no takže, takže z tohohle hlediska právě publikovat to tady právě u nás je, je možná o to potřebnější a možná, možná o to odvážnější. Uh, Kaplan, ta kniha se jmenuje, já nevím, jestli tady vidět za mnou, uh, asi nejde ten podtitul, je v angličtině Science and Ethics of Immigration a my jsme to přeložili do češtiny jako etika a ekonomie migrace. On tam vlastně se zaobírá oběma argumentama. Tím morálním nebo etickým a tím ekonomickým. Ten ekonomický, kdybych to měl schrnout, je, že když otevřeme hranice, světový HDP vzroste na dvojnásobek, což je hrozně velká částka. Je to, je to ty zisky z té otevřené hranice, které jsou nezrealizované dneska, jsou potenciálně obrovský. A ty, ty odhaly se liší, ale prům, Průměr těch odhadů je právě uh, navýšení světových HDP o 100 To je velmi, ve zkratce řečen, ten uh, ekonomický argument a ten morální. Uh, Kaplan tam rozbírá asi sedm um, nějakých ideologických škol křesťanství, uh, law and economics. Um, nevím, teď bych to musel uh, si tady najít tu kapitolu. Uh, mar, um, myslím, že i komunismus tam má a má tam. Všichni, všichni se sejdou, všechny tyhle ideologie se sejdou na tom, že e, mají být otevřené hranice. Samozřejmě libertariánství, tak tu knihu psal libertarián, takže libertariánství taky. A ty, e, ano, tady All Roads lead to Open Borders, strana 163, a vysvětluje tady v té knize, tady v té kapitole, jak ty různé ideologie se nakonec, když se promyslí ty jejich premisy, takže se musí shodnout na tom, že, že ty hranice mají být otevřené. No, k tým libertariánom sa myslím, že ešte dostaneme, lebo asi nie úplne všetci libertariáni majú tento názor. Takže dostaneme sa aj k tej druhej polovici, uh -huh. alebo k tej druhej časti. Ale ešte k tej ekonomike. Uh, Podľa mě taký častý argument je, alebo ľudia si predstavujú, že keď tu pustíme, alebo přijdou tu uh, imigranti, tak to sú častokrát ľudia, ktorí uh, mají nižšie vzdelanie, nemajú až takú nejakú uh, prax, ne neovládají jazyk. Takže jakoby by zoberú našim som je pracovné miesta, ktoré tu majú práve nízko vzdelaní ľudia alebo ľudia, ktorí nemajú taký velký ľudský kapitál. A že keď im túto prácu zoberú, tak oni budou nezamestnaní, alebo to naopak bude tlačiť na pokles miest a títo ľudia budú tratiť. Tak odpovedá tam nejak aj na tento, na tento protiargument, že vlastne ti migranti They took our jobs? Uh, no jasně, to tam rozebírá samozřejmě, to je ten jako nejčastější, nebo možná nejčastější argument, ten ekonomický. No on tam, on tam argumentuje tím, že a on to vysvětluje i v těch různých webinářích, co o tom má nebo v přednáškách, že je rozdíl mezi navýšením počtu lidí v nějaké v nějaký ekonomice a navýšením počtu nějakého zboží. Takže já jsem to třeba vysvětloval na příkladu Brambor, když bude v České republice najednou dvakrát víc brambor tak cena brambor poklesne, protože stoupne nabídka a poptávka nejspíš se nějak nezmění. Ale když přijdou noví migranti, tak to není tak, jak říká Kaplan, že by, že by nám snědli náš koláč, ale oni naopak toho koláče napečou ještě víc ty, ty uh, migranti. Ne, nejenom, že zvýší nabídku práce, ale taky zvýší poptávku po práci, protože sami budou uh, spotřebitelé a uh, takže te, ten efekt té migrace není stejný jako efekt zvýšení nabídky jakýhokoliv normálního zboží. A jsou na to empirické výzkumy z USA, který tam ten Kaplan zmiňuje, kterýma se hodně zabývá Alex Norastech z KITO Institutu a i skeptici imigrační jako, jako Borchas dochází k tomu, že imigranti pouze velmi mírně snižují mzdy u, spodní, u spodního nějakého kvantilu Imigrace, různě, jak, různě definovaný třeba spodní kvintil. Ale pro všechny ostatní kvantily mzdy stoupají s tou zvýšenou migrací. No a v tom nevím, jestli je to jako zajímavý hledisko, ale v tom nejspodnějším kvantilu jsou jiní migranti taky. Takže, takže jediný ten měřitelný negativní efekt, ale je velmi mírný, je na jiný migranty a jako předchozí. A všichni, co se dostanou už do těch vyšších uh, kvantilů, tak uh, tak jsou, tak naopak zvýšená migrace jim zvedá ty platy podle těch empirických uh, průzkumů. Já mám uh, tyto studie rád aj z toho důvodu, že já se zaoberám aj například uh, problematikou minimálnej mzdy. A vlastně, co studie ukazují ukazuje, že uh, dopyt po práci je jinými slovami elastický. To znamená, že keď se uh, nafukne... Uh, dopyt po práci, teda prídu tí imigranti a dopytujú zamestnanie, tak zároveň vedia aj tí zamestnávateľia nafúknúť tu ponuku a vedia keby zvýšiť počet pracovných miest. A to pekne ukazuje to, že ak je teda dopyt po práci naozaj elastický, to znamená, že má takový až horizontálny tvar, tak keď zvýšíte minimálnu mzdu, tak to má zároveň veľký negatívny dopad. A Existují ekonomové, existují lidi, kteří uh, přicházejí s tímto empirickým výzkumem migracie, který ukazuje, že teda mají imigranti poměrně nízky vplyv na mzdy těch uh, existujúcich zamestnancov. Ale zároveň títo isté ekonómia dokážu argumentovať, že oni by chceli zvyšovať minimálnu vzdu a veria, že minimálna vzda nezvyšuje nezamestnanosť a že pomáha aj tým ľuďom, ktorí zarábají relatívne nízke, nízke mzdy. Takže to je taká trošku schizofrenia. A hovorím, že preto ja mám by tento výskum načítaný a podľa mňa pekně ukazuje to ako minimálna zdá velmi negativně může pôsobiť. To alebo máš ešte nejaké ekonomické ďalšie věci, uh, veci, ktoré on píše v tej knihe alebo spomína, alebo čo je také jakoby ještě ešte dôležité z té tej stránky uh, blahobytu, teda že keď uh, sa ti ľudia presunú z tých chudobných krajín, kde majú nízkou uh, nízku produktivitu práce, lebo tam nemajú ty stroje, nemajú tam tie inštitúcie do bohatších krajín, tak to jakoby zvýši blahobyt na celom svete. ale, ale píše tam ešte niečo okrem tohto, a ešte nejaké ďalšie ekonomické uh, veci? No tak on to tam rozebírá velmi zevrubně a on říká, že pozit, jako pozitivní důsledky migrace platí i pokud nezapočítáme vůbec ty migranty do té rovnice, pokud se ohlížíme jenom na to už existující obyvatelstvo, tak i tak ta migrace je pozitivní. No, a mnohem, mnohem pozitivnější je, pokud započítáme nějakou užitkovou funkci nebo bohatství těch migrantů, který samozřejmě si polepší mnohem víc. Má tam příklady, třeba, že když někdo emigruje z Haiti do Spojených států, tak přes noc se mu zvýší produktivita deset, desetinásobně a tím pádem i plat se mu zvýší desetinásobně. Jsou země jako Nigérie, kde je to až 14 násobek. A já jsem si třeba dělal jenom velmi rychlou kalkulaci, jak je to pro vietnamský migranty do České republiky. A vyšlo mi v tom jednoduchém výpočtu, nebo na to výzkum, na to jsem, na to bohužel jsem neměl dostatek času, vyšlo mi zhruba dva a půl, že je ten mzdový multiplikátor. Takže ten, ten větnamský migrant, když přijede k nám, tak přes noc, když dělá tu samou práci, tak se mu zvýší uh, produktivita a plat dvou a půl násobně. No a ta, ta, produktivita jeho zvýšená nepomáhá jenom jemu, právě, ale, ale jakoby celý planetě, že jo? Protože, protože, on, když je produktivnější, tak z toho žijou uh, všichni, všichni, spotřebitelé v podstatě na světě. A uh, a tady ten výpočet ještě nebere v potaz to, že spousta lidí, kteří jsou uvězněni v těch uh, chudých zemích, může rozvinout v těch nových zemích mnohem líp svůj potenciál. Co když prostě ve Větnamu nebo v Haiti je někdo, kdo ví, nebo kdo umí přijít na to, jak léčit rakovinu, jak léčit koronavirus, jak, jak pomoct lidstvu nějak mnohem líp, ale je v chudý zemi, kde prostě se živí nějakým jako subsistenčním farmařením a tak dál. Takže, takže tady ten Lehký výpočet ještě podceňuje to, jak, jak ty imigranti můžou pomoct vlastně celému světu. Já napad, napadlo, keď som o tom rozprával, že je také keby prirovnanie, alebo taká ukážka toho, ako môže prísun nových pracovníkov na trh práce pomôcť všetkým. A to je, to je vysoká miera zapojenia žien do trhu práce, ktorá nastala v druhej polovici 20. storočia, a vidíme, že jakoby by to nespůsobilo nějakou masivní mm -hmm. nezaměstnanost, ani to neznižilo platy mužom a zrástlo jakoby by blahobyt všech lidí. A díky tomu, ako si povedal, že ženy začaly přicházet s nějakými inovacemi, vynálezmi, vědeckým pokrokem a, a podobně. No přesně tak, no. Pokud, pokud by to platilo, tak, tak to, že se ženy zapojily do pracovního procesu, by muselo znamenat, že jako svět strašně schudný, že, což což se nestalo. A ešte ma napadlo, že uh, vlastně vlastne teraz sa trošku aj experimentujeme s tým, že ako môže vyzerať svetový trh práce, keď môže sa do ňoho zapojiť prakticky každý cez internet. Teď teraz žijeme v korona čase, keď aj ja, aj ty pracujeme mm. cez internet, ale to dáva možnosť aj různým ľuďom zo zaostalejších častí sveta, kde sú zatvorení povedzme v nejakom režime alebo v nějaké uh, slabovýkonné ekonomice, ekonomike, sa cez internet zapojiť do toho, to, že digitálneho celosvetového mesta a môžu akoby pracovať Uh, a zapojit se do té společenské dělby práce, a i bez toho, že se musí přestěhovat. No, ale... No, přesně tak, já jsem, když jsem s... před tím, než jsem pracoval v Evropském parlamentu, tak jsem pracoval ve firmě, která byla teda americká, ale to, to, naše oddělení to, těch nějakých, nějakého toho IT helpdesku bylo, jako my jsme teda byli v České republice, ale měli jsme techniky v Indii, v Rusku, e, ve Španělsku byli snad servery, jestli se nepletu, a, a pracovali jsme pro švýcarského klienta. A pokud teda, my jsme vlastně tím sebrali práci, jako by sebrali tu práci těm, jakoby švýcarům, že jo? E, protože my jsme pracovali pro Švýcary z České republiky a pokud to jde dělat plnohodnotně z České republiky, tak jako v podstatě podle mě neexistuje uh, argument pro to, proč bychom to nemohli dělat z toho Švýcarska, pokud, pokud, by, pokud by chtěli, že jo, ty lidi, protože my jsme tu práci zastali takhle po internetu právě uh, na, uh, naplno. Tuto myslím, že se zhodneme a tu ani není nějaká velká debata na straně ekonomů, že či imigrace pomáhá, alebo nie. Ale pojďme se pozřit na tu, jakoby, druhou část tej problematiky a to je nějaká kulturno etická otázka, že či ľudia, ktorí prídu do tej novej krajiny, či tam dokážu zapadnúť a či naozaj sa zapoja do toho trhu práce. Pretože keď sa v Spojených štátoch amerických rozprávalo o imigrácii, tak naozaj tam je tá najčastejšia výhrada to, že oni nám zoberú prácu a přijdou tu tí Hispanci, Mexičania a prostě Uh, my nebudeme mít kde pracovat, ale když sa rozpráváme o tejto téme v Evropě a Evropské unii, tak tu je skoro keby jiná téma a to jsou imigranti, kteří přicházejí, povedzme, já ja z Afriky alebo z východnějších častí, uh, alebo z někde z Azie, A Títo uh, imigranti častokrát, nebo uh, alebo ti ľudia ktorí sa ich boja nehovoria o tom že by im zobr zobrali prácu ale že budou budú vytvárať nejaký, nejaké svoje geta kde budú ľudia závislí na dávkách a budú zneužívať a sociálny systém a vzniknú tam nejaké ďalšie problémy s neviem kriminalitou a s nejakými pôzmo dokonca aj teroristickými útokmi že to je akeby taká trošku oddelená otázka a ako na takéto výhrady reaguje uh, Brian Kaplan No tak ten odpor k imigrantům se vždycky, on tam o to má několik stránek, že se to posouvá, kdo je vlastně braný za toho, jaká skupina imigrantů je braná za tu skupinu, co je ta vlastně ta nepřizpůsobivá, že někdy na začátku 20. století se nepočítali Irové třeba a Italové mezi bílí imigranty v Americe, a byli braný právě jako, že jsou pořád opilí a líní a tak dále, a tak dále. Všechny ty stereotypy, ty, ty stereotypy prostě v podstatě přetrvávají, jenom se mění ta, ta demografická skupina, který se to týká. A dneska jsou jako Irové a Italové braní za jako Američany v podstatě od jak živa, že jo? Ve, ve Velké Británii jsou zase, je takhle blbě, se nahlíží na, na nás, jako na migranty z Čech, ze Slovenska, z Polska hlavně, a asi, jako, když se člověk posouvá takhle po těch zemích, tak, tak, se vždycky najde nějakou demografickou skupinu, o který se tohle říká. A dneska teda v těch Spojených státech se to říká o těch Hispáncích například. A, a u, nás se to, u nás se to říká teda o migrantech někde ze Severní Afriky a tak dál. otázka, Děká, jako, si dokážu je kulturně zapadnout a že či to není problém. Nebo i celá ta knižka, předpokládám, že ona je preplněná nějakým americkým pohledem na tu situaci a na, na, na tě podmínky, ale jakože Amerika je trochu jiná jako, hmm. jako pozměňovat Evropa. Kaplan tam krátce mluví i o Evropě, nebo kaplan s tím Vínusmithem. My my jsme se optali, i jestli by nechtěl dopsat uh, nějaký jako, uh, dodatek, samozřejmě asi textový, protože Vinus Smith nebude předpokládám mít čas kreslit další kapitolu. O Konkrétně o Evropě, on říkal, že proč ne, tak uvidíme, jestli se k tomu dostane. Ale chtěl jsem říct, nevím, jak je na tom Slovensko, ale v České republice, když přijde migrant a není to uprchlík, takže nedostane azyl, tak nemá nárok na žádné dávky. Prostě může dostat, když rok pracuje, tak může dostávat dávky v nezaměstnanosti, ale na ty si takzvaně jako, jako má to pojištění v nezaměstnanosti, což je daň, ale tak prostě něco odvádí a to může dostat každý, kdo pracuje tady. Ale ty sociální dávky ostatní nedostane nic, dokud, dokud nemá trvalý pobyt, což trvá aspoň pět let. Takže ta představa, že k nám někdo přijde a požádá si o dávky rovnou, prostě se nesetkává s realitou. Nevím, jak jsou na tom jiné země Evropské unie, eh, přesně, ale, ale u nás ta realita je taková. Eh, Alex Tabaro, který se taky zabývá tou imigrací, tak má zajímavý článek o tom, že ty, ty jako tak. Nebo že větší problémy s migrantama jsou v zemích, kde je víc regulovaný trh práce. Například ve Francii, například v Belgii, kde je vysoká minimální mzda a jsou tam, ten trh práce je hodně sešněrovaný, tak pak samozřejmě ty migranti, který často umí špatně jazyk, ne, ne, nemají e, síť kamarádů, který bych se mohli, kterých by se mohli ptát na to, e, jestli nemají volno ve své firmě a tak dále. Prostě jsou, jsou znevýhodnění. E, často jsou jim neuznaný jejich diplomy z vysokých škol, takže nemají jakoby ty kvalifikační předpoklady na spoustu prací, i když by jí e, v pohodě mohli zastat. Takže, ten sešně, nebo, takže ty imigranti vždycky jsou znevýhodnění na tom trhu práce. No a když je ten trh práce sešněrovaný, tak často se, nebo se stane častěji, že teda pracovat nemůžou, no a pak pak samozřejmě to vede k nějakým negativním společenským uh, jevům, to je pravda, ale jako za to, za to nemůžou, za to nemůže migrace, ale za, za to můžou nesmyslný uh, restrikce trhu práce, podle mě. No to je právě ta otázka, že uh, či to otvorení hranic musí být spojené ještě s nějakými dalšími opatřeními, nebo s nějakými dalšími politikami, ako si spomínal napríklad ten welfare state, teda nejaký sociální štát, ktorý nefunguje pre tých ľudí, ktorí tam prídu a nemajú nič a nemôžu sa hneď začať na spoliehať. Že toto mi jakoby príde niečo, že treba tu dodať aj to B, že nemôžeme hovoriť iba, že otvoríme hranice, lebo uh, uh, podle mňa, i zrušenie všetkých hraníc na světě, že to je tiež do určitej miery nějaké také sociálne inžinierstvo, že vlastně zkusíme niečo z centrálneho nějakého hľadiska, zrušíme všetky hranice a poveme, že ono to nějak dopadne. Ale to je povedme tiež také trošku naivné, že já ja, bych ja by som skôr keby videl cestu v takovém tom nejakom experimentovaní a v decentralizaci toho, ako hranice vôbec majú vyzerať a že by jakoby Uh, jsme sme začali objavovať, že čo sú tie správne hranice, lebo ja si myslím, že jakoby aj v nejaké utopii, nejaké fantazii bez štátov by existovali hranice a volalo by sa to nejaký môj vlastný pozemok, môj vlastný dom, ktorý si prostě zamknem a nesmím tam nikoho pustiť. A toto je akože argumentácia aj tej druhej strany libertarianov, ktorí jakoby prirovnávajú tie štátne hranice k nejakým hraniciam na súkrom pozemku, súkromnom pozemku, to je například myslím, že HOPE a podobní libertariani. A toto jim jakože že já neberem tuto argumentaci, já jim nemyslím si, že mají pravdu. Ale na druhé straně si nemyslím, že ani ten opačný extrém, že hovorím, ta druhá strana, že z centrální, z centrálného úradu zrušíme hranice a povíme, že ono to bude nějak fungovat, nějak to dopadne. Že to či je také trošku sociální inženýrstvo a nemusí to dopadnout hlavně kvůli tým kulturno-etickým otázkám a Uh, nějakým historickým uh, někomu ne, ne, pozadí těch lidí, kteří tu přijdou a možná, že uh, nedokážou, jako se povedal, neovládají jazyk, uh, vytvoria si nějaké vlastné geta, a keď tam je zároveň velká regulace na trhu práce, tak nedostanou šancu sa zamestnať A toto může vytvárať nějaké problémy, a vidíme, že ty problémy naozaj existují, jak si popísal v Francúzsko a Belgicko a podobně. Takže podle mě vždycky treba povídat i to B, že ne iba A, že prostě zrušíme hranice a ono to nějak dopadne, ale že mal by to být nějaký takový postupný proces spojený s dalšími politikami. Uh, jo, no tak to se řekl toho tolik, že o tom by se dalo povídat teď celý semestr. <laughs> uh, jedna věc, co jsem ještě chtěl říct, je, že uh, tam v, uh, v, i v tom komiksu, a i já jsem o tom překládal jeden článek, Alex Noraster právě z uh, Kyto Institutu má razí tezi: Build the wall around the welfare state, not around the country. Stav, stavme teda tu zeď kolem toho sociálního státu, kolem těch dávek, ne kolem celé té země. Právě jako řekněme, uh, dobře, jako migranti. Ne, se nedostanou na ten sociální systém, pokud si myslíme, že to je pravda. A Kaplan tam ještě navrhuje, on tam má celou dlouhou kapitolu o takzvaných laparoskopických řešeních, fakt to je keyhole solutions, že uh, fajn, my se teda bojíme ty hranice otevřít pořádně, no tak, ale můžeme, můžeme udělat věci, který, jako jednotlivosti, který tu, který ale z, jako buď vyřeší ten problém, o kterém mluvíme, aspoň částečně, a, a nebo Uh, nebo pom uh, naopak jako je to drobné řešení, ale hodně pomůže. Takže třeba on tam navrhuje, fajn, my si myslíme, že uh, migranti spotřebávají sociální stát, tak tak jim navyšme jako daň z příjmu. Nebo, nebo, jim dejme, že můžeš imigrovat, ale třeba za, já nevím, 10 tisíc korun, nebo 1 milion korun, nebo něco takového. Nebo můžeme říct, nikdy nedostanete volební právo, protože toho se taky lidi bojí, že migranti jsou, já nevím, jako levičáci, nebo že budou volit muslimské strany, nebo něco takového. Tak můžeme říct, nikdy nedostanete volební právo, nebo až za 60 let třeba, nebo něco takového. No a těch řešení takhle laparoskopických, on tam vyjmenovává e, několik. Co se týče toho, e, tý, jako argumentace toho Hopeho, tak podle mě naprosto nepřesvědčivá a, a řekl bych až jako protilibertariánská. E, nikdo nechce zrušit hranice jako hranice jurisdikcí. Hranice jsou důležitý proto, že určují, kdo vládne, a ač už je to soukromník, nebo stát, nebo obec, nebo co, tak hranice existují i mezi soukromníkama, prostě na, na nějakém místě končí Tesco a začíná Byla třeba, tak to jsou hranice mezi soukromníkama a taky tam platí jiný jiný pravidla. A nikdo neříká, že se musí zrušit hranice. Jde, jde o ty migrační překážky, nebo překážky obchodu třeba. A ty hranice jsou důležitý z, podle mě z libertariánského důvodu, protože omezují státní moc, ta, ta hranice mezi Českou republikou a Slovenskem omezuje Eh, moc vlády eh, slovenský, moc slovenský vlády regulovat lidi v České republice. Takže takže správně pojatý hranice, podle mě, omezují moc vlády, než aby ji eh, zvyšovali. Te, eh, a, napří, a, a stejně to platí prostě do České republiky. Nemůže jenom tak přijet eh, FBI a vymáhat prostě americký zákony třeba, nebo německá policie vymáhat německé zákony. Prostě ty hranice jsou nějaký limit na státní moc. Uh um, as Co se týče toho, jestli to udělat na nebo jestli zrušit hranice najednou nějak nebo postupně, tak já spíš ve většině věcí jsem asi příznivec toho, že se to má dělat postupně. Tím se, tím se člověk jako líp může vyhodnocovat to, jestli platí jeho předpoklady, a tím líp se dá taky reagovat na nějaký negativa. Protože podle mě v ekonomii platí věc, že každý výnos má svoje náklady. Bohužel neplatí, že každý náklad má svoje výnosy a e, jako před těma nákladama já nechci zavírat oči, ale vždycky je důležitý, co se s tím dá dělat e, a jak velký ten náklad ve skutečnosti je. Jak říká ten Kaplan, tak když budete číst jenom noviny, tak si říkáte, jako na tomhle světě se nedá žít, jo? protože je na světě 7,5 miliardy lidí, nebo, nebo kolik to dneska je a každý den se stane něco strašného kdyby člověk si dělal názor jenom podle toho, co čte v novinách, co se stalo strašného včera, tak v podstatě nemůže být na ulici. Tak, takže jako člověk se musí na to koukat trochu s, s, nějakým rozmyslem, jako třeba bych nemohl nikdy sednout do auta nebo do letadla, protože člověk čte v novinách, co se, co se vždycky někde pokazilo, ale jako to procento, to v těch případů, kdy se stane něco, něco velmi nepříjemného, teda je strašně málo. Tak ja myslím, že uh, nech sú naši diváci uh, vytáči imigrantov a slnečkáři, alebo boli protestovať před tými 4-5 rokmi a na tých uh, ulicích s transparentami, že nechceme tu migrantov, tak táto kniha o tvorej určite pomôže najít uh, nájsť argumenty, ktoré ich možno že presvedčia, možno že nie. A tá knižka sa ešte len ide vydávať. Ona je na tam si ju môžu uh, akeby predplatiť a podporiť je vydanie. Koľko už máte vyzbierané? Vidím za tebou už nejaká suma skoro 100 tisíc českých korun, takže určite našim posluchačům a divákom odporúčame, nech tam kliknú, my dáme aj odkaz do nášho popisku a nech si túto knižku koupí. Uh, kúpia. Tak ďakujem veľmi pekne za predstavenie a hlavne za to, že ste sa rozhodli to preložiť a že budeme mať čo zase čítať po večeroch. Já děkuji moc, doufám, že až se někdy v létě dostane teda do slovenských knihkupectví, tak si, tak si diváci rádi koupí. Budeme rádi samozřejmě za příspěvek ke kampani, ať už finanční, nebo, nebo na sdílení mezi, mezi vaše přátelé, ať už mezi Sorosovce, nebo mezi eh, Kotlebovce. A <laughs> eh, moc děkuji za pozvání a, a za, za, za příjemný rozhovor. Děkujeme. Majte se.